Ahoj, ve svém druhém videu bych vám rád představil tuto polní láhev v obalu vzor 95 od firmy SPM Liberec. Nedávno jsem si ji koupil, takže můžu začít s rozbalováním. Otevírá se tady na dvě druky a co v ní najdete? Takže polní láhev, plastovou a plechové pytko s drátěnou rukojetí, vhodné třeba na ohřívání nebo vaření nápojů. Má celkem velký obsah, více jak půl litru, takže v tom můžete udělat třeba instantní polévku. Pak je tu tedy obal, vzor 95. Vzadu se přichytává na pásek, nebo dá se to přichytnout i na mole, zkoušel jsem to. Takže to by bylo k obalu. Pak je tu samotná láhev, je na ní varovný nápis, pouze na vodu, nevařit, nevystavovat otevřenému ohni, ale v návodu, co byl tištěný česky k tomu, bylo psáno, že by se tam měla dávat voda, ale může se tam zadávat i slazená. Pak nahoře napsané, že je to vyrobené v USA, čemuž moc nevěřím. Jinak má obsah přesně 1 litr, měřil jsem to. A je vyrobená z celkem odolného plastu. V začátku trošku smrdí, ale to je v pohodě. Tak a to je všechno.